turn it on. Jmenuji se Denisa Moravcová, přišla jsem sem zpívat cello. Zpěvu se nějak věnujete? Já jsem absolvovala přesně 9 let operního zpěvu. Wow. Myslím si, že jsem asi dobrá zpěvačka. Zobrali jste si pesničku, kterou pozná a miluje celý svět. A keď to spravíte dobře, zmeníte si život k lepšímu. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? I'm falling. In all the good times I find myself longing for a change. In the bad times I fear myself. Ublížili jste si a je to velká škoda, je to náročná pesnička, pokud ten prechod není zvládnutý. Je to ublížuj do té pesničky, je mi to velmi, velmi já děkuji za vaše komentáře a děčím za to. Nastanou. Nastanou. Tam byla už naštvaná, tak jo, tak věřte, nemáte, vůbec nemáte názor.